Možná trochu symbolicky jsme se zde na Karlově mostě zastavili u sochy svaté Barbory. 24 zemí Evropské unie používá korespondenční volbu. Někteří ministři měli nebo mají problém se střetem zájmů. Skutečně mi záleží na tom, aby se rodinám s malými dětmi u nás žilo dobře. To je, myslím, cesta správná a budu pro ní potřebovat i vaši podporu.